Halo. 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 Produktivní sobota, halo, úderníci. Povaliči z kaváren. To je dost do píči. Povaliči z kaváren, do polí a do tváren. Buzeranti. Zdar. Vstáváš tak brzo? Já jsem to chtěl zapnout hodinu dřív, akorát tady rendruju, vole, načítací obrázky, vole, jak čurák na sociální stránci. Zwei. Já? Mám be cvaj, já? Matchaj. Já se jdu dolít kávu ještě. Hned jsem mě, ve dva jsem přijel dom teprve. Ve dva jsem přijel domů? Závody. Nebuď mě prosím čokoládu. A jak dopad na závodech? A co jsi vůbec zhůru, když jsi přijel ve dvě? To už musíš být vyspalý, jsi musel mít pouště slepičky, viď? Originální režim. Hraničářský režim. No tak to vůbec. Normální, vole, já jsem rád, že vole tam... The dark ones came much later. Jo, slepičky. From the garden's direction. The dark ones. Huge. Towering a full head over the highest man. Nightmarish creatures. Creepy as a man turned inside out. Monsters born to destroy us. The word was they were incredibly strong and unnaturally evil. That with bare paws they could tear armed men apart. And that's all lies. Bude tam zase starý dušek. Well, I used to live nearby. Before the war, I mean, up there. I was on the train when it happened. I tried calling my family, but couldn't get through. Pičo, graficky je to posun docela. What the? Pičo, hrozně to řve. Ale hrozně to řve. Ale hrozně to řve. Co to řve, vole? Jo, tady už jsou ty ikonické hodinky. Tady ukazují reálný čas. Oh shit. Ty pičo. Počkej. Moment, to už se tady dvole... Jo. Mě ošálili. Ty píčo, no, tak to je slušný, tak to jsem střílet asi neměl, co? Jenda zapne hru a hry tu ze sere, vole. Typický Jenda. Zas je všechny zabil. Nic to nemůžu. Počkej, teď jsou mrtví, ne, Dave? Teď jsi mi vyhubil. Píčo dušek! After all you've been through, listen, I have incredible news. A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hide. Dušek. And I saw one of them, still alive. I immediately set out to find you, as you were the one they tried to contact. Before you launched the missile strike. Hello. Khan, how the hell did you get here? Get out now. So, starý známý všechno. One moment. If a dark one has survived, it is vital that you try to speak with it, Artyom. I realize that as one of the order now,
you report to Miller. But we must persuade him to allow this mission. Khan, I told you to get out! This is a classified base. Víčo, starý duša, ty vole, on to přežil. Colonel Miller, follow me, Artyom. Get ready, Artyom. I'll be waiting at the exit. Move it, you windbag. Neuvěřitelné. Staří známí. Nyní jsem Spartan. A navíc, musím se protáhnout a za hodinu opět vjet na závody. Ty píčochu, no tak ty si dáváš, ty vole. To je dovolená jak lusk. Betonování, elektriky, slepičky, závody. To je dovolená, vole, jak víno. Hele, jak to, že už máme elektriku? Už nejedeme. Však už skončila, už je jen víkend. Aha, temný, běž za Khanem na setkání s Millerem. Ty vole, tady vole veliký progres v inventáriu. Vyčuj ten oheň, ne? Čum na tu fyziku toho ohně? Neuvěřitelné. Incredible. Neuvěřitelné. Weapons, medicine. Má VR-ko. Honí tam kokůtky. Furies. Virtuální furies penisy. Dvojka metro je hodně pokrok od jedničky. No úplně brutus. To je po kolika letech to... Artyom byl jeden z těch, kdo found D6. They gave him a Ranger's badge on the spot. Po kolika letech to vydali od jedničky? I had to spend 2 years as a cadet before they accepted me into the order. No víš, ochu, vole. Musíš mít pod čepicí. Abys byl hned to, anebo podkuřovat pěkně, no. Jako jsem to dělal já. Ty vole, je to tady, vole, normálně gay klub. You! I want to take you to a gay bar. I want to take you to a gay bar, gay bar, gay bar. Wow! Ty pičo, no ne asi. Tak to jsou dobrý parkový oslavy tady. Žil byl jen, měl malé péro a taky sen. Ty vole. Tak vole, páteček večer, nikdo tady není, nikdo. Doslova nikdo. A dneska tady ráno, sobota, 9:30, kdy lidi mají odpočívat. Ty budeš něco vysvětlovat, ty vole. Ty mi něco budeš vysvětlovat, kurva, když já jsem tam, vole, zachraňoval životy a likvidoval jsem, jak se jmenujou, ty dlouhání. Blixilixové. Čo, pusně, ale už. Dobré. Ježíš Maria, ale dávej. Nemám na to celý den. Nemám. To beru. Co jsi dal za obtížnost? Normál. Já tady nebudu bláznit na hardcore. Buďte rádi, že jsem to zapnul, ještě si budete vybírat obtížnosti, ty vole. Podržím klavisi tab. Oh, oh. Já čekal Lízy. Obtížnost Jeníček a Mařenka. Což je na v pytli, možná tak. Yeah. Počkej, co to je? Oh, hovno! Tágo? Kálach? RPK? Bastard? Ničitel. Můj klasický typický revolver. Nic, asi beru katara, vole. Tady hodíme toto. A tady hodíme toto.
But you don't want to get caught with your pants down or something creeps up behind you. Počkej, tam, já tam chci ale nějakou pořádnou optiku. Dobré. Pravit. Jistě. No jistě. Počkej, já to tam chci, ale. Co ten katar, ten nelze nějak upravovat, nelze. Ty Honzíku. All right, Artyom. Head over to my range and try out those guns. Come back if you want to try a different gun. Počkej. Co je ty Milánku? Vraždi už. Ale tak já nevím jak, vole, mě tady furt drží ten kokůtek. Já už to mám vybrané. Vybrat. Ne, já chci toto, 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 to. Odej. Všechny náboje se ti vrátí ze střelnice. OK. Jedna. Pičo, tak to jsem zmačnul špatně, vole. Ty pičo, destruktivní prostředí! Neuvěřitelné! Zkus zasát do hlavy, vydrž, dej mi vteřinu, já ti to ukážu. Ještě, ještě, ještě. Ty pičo! Velice zajímavé. Ještě chci ten kala zkusit. Opačky. Dobré. Jo, dobře, teď to mám beru zpátky, OK. Počkej, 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 to, to asi přebiju pěkně. Teď mám plný zásobníčky. Hm? No. Dobré. Ne, je masíčko. Yesterday the commander and I checked the doors. Lots of them are still sealed. Some are welded shut. And there's a few that look like they were locked from inside. Miller's calling the group leaders in. There's going to be a big assembly. Bigger sampling, assembling. Jdeme na to, dejte mi náboje. Dnes setkal jsem se s mocným jeníkem s tuze malým pindíkem. A je, Milan, Milanovo okénko. Milanovo... Hele, jo, my jsme v těch... Aha! Ale Hardtruck Apokalypse nezahraje hajzl. Nemám ještě. Můžem to dát na seznam. My jsme v tom D6, ty vole, tam kde to končilo, tak mi... Ty vole hustý, mají to pěkně udělané, pěkně. A se dušek. The things in D6 are like what a conqueror took with him beyond the grave. Vykradač hrobu, to znám. To znám, to jsem. Of course, the tomb raiders would always die horribly, killed by demons or ghosts. John, play the fight riff, play it. Zase přes bradavky. Ne, prosím. Tak si tě ještě na chvilku pustím, než pustí. Ahoj, přišel jsi noční? Nebo co? Ty jsi, počkej, ty jsi přišel v 6 a ještě v půl desátý jsi zhůru. Jsi dobrý satan. We might control D6, but it's like a damn city down here. All the bunkers, the nooks and... Ty vole, hoši, moment. Mě tady vole ještě papruje jedna věc. Ne, dobré, mám to zastavené. Dobré. Myslím, že stále stahuju ten Starfield. Jdu jezdit na koloběžce, to je zábavnější než ty, když nevraždíš.
Na koloběžce a dojedeš až sem, nebo co, vole? LOL Starfield. Jo, tak mám ho na Xbox Passu, tak zkusím, ale já si myslím, že mi to bude bavit, tak vole, jeden stream a pak to odinstaluju, vole. Jako chci to vidět, víš co, těšil jsem se na to, chci se na to podívat, jak to funguje, jak to vypadá, prostě je to, vole, přemodovaný Fallout, vole, ale... Todd Howard, vole, ukecal na své neotřelé povídačky o hře. Jak to hraje, je to mrtka? No to já vím. Já jsem to jako koukal, proto říkám, jako je to přemodovaný Fallout, vole. Úplně, vole, to, co zase klasicky ukazovali, bylo úplně přepal. Co je v hajzlu? Ale něco mě napadlo v inženýrech, tak jsem to musel ještě vyzkoušet po práci. To je satán, tomu se říká srdíčko. Hej, tady jsme aktivovali ty raketážníky. Nás to pohodí. Co jsi konstruoval? To by mě taky zajímalo, co jsi tam konstruoval. Hovno. Bříško tlačilo. Jo, já si dávám kávu a myslím, že za chvilinku půjdu takový, ty pičo, vole, z něho je taková alfa. Neuvěřitelné. To je pičo, tak to je jiný Spartan. No vypadá jak Savatara, ten Generalissimus. Jo, já ti to řeknu a budeš to chtít taky. Nejspíš jo. Colonel, just give me a chance. A single Dark One is no threat. Artyom has a gift. I believe he can establish contact with the creature. Tak povídej. Let him come with me. All right. Artyom, go with Khan to the gardens and locate the Dark One. I'll send a sniper along. Markov a jeho dárek. Anna. Koukej na tu mapu. Why would we need a sniper? To eliminate the creature and finish the order's job. Miller, you can't. It's murder. Restrain him. Komu už je ráj? You're making the same mistake. Venice, by mělo být v pohodě na vesnice. Escort Khan out of here. Artyom, it's your last chance for forgiveness, for getting rid of the nightmares. Ah. Forget about Khan. Looks like he got close. Too close to the creature and lost his mind. Look here, Artyom. Complete the mission and get back here quickly. A war is coming, and I'll need every ranger at his post. On your way. So, what are you waiting for? Come along, rabbit. Jo, Frickové, ale tak Frickové jsou docela v píči, ne? Špeny, pověst nám o novém rozměru konstrukcí. Anna can have a clear shot. But do me a favor. Don't let the Dark One get into your mind, or Anna will have two targets. Is that understood? We now suspect Lesnitsky was a sleeper agent, but we haven't verified who's running him. Jdeme na to. Your job is to intercept him before he delivers the stolen container. Opět poznámky. Don't tell me you believe that bullshit about making peace with the Dark Ones. I wish I had been up in that tower myself to see the missiles fall and watch them burn in their nests. Tak to je nemocná, tak to nic. Crazy bitch. Come on, rabbit. Would you let those things into the metro? Let them crawl into our brains so they could use us like animals. Maybe we could mate with them. Možná bychom s nimi mohli pářit. Až na Discordu na tabletu se blbě píše a jdu stejně spát. Já se chci pářit s temnými. Mimozemské uchoborno, strač mi prst do trašnu, o ano. Pohoď mi Juggernauta. Ty píčo, to je všechno z té jedničky, to je hustý, ty vole, že to mi takhle propojí pěkně, to je pěkný, to je pěkný, to se mi líbí. Ale pěkný to je, pěkný. Tentakle. Tentakle, Tanaka Tanaka, penisové monstrum. Já vám říkám, já se dostat do Tajska, ty vole, tak hochu, já bych musel pak na karanténu se všema druhama nemocí, které ještě ani neexistují. Ty
jsou zbraně, to jsou zbraně. Já bez tak moně přijdu, že? Zas klasicky, vole, zas budu začínat jenom s revolverem. Ty v Thajsku by dopadlo jak Grenhell. No. Pavle, tak si. A Jahuaska a byl by tam malej Hejma se mnou, chodil by tam, nosil mi legič. Bagáže by mi nosil. Oblík bych ho, vole, do hobitího kostýmku. A chodil by se mnou a říkal bych mu pan Pitlík. Dobrej kulich. Mr. Pitlík. Mr. Pitlík, come with me, if you want to live. A pak v Godhandu všichni umřou. Já vám říkám, že ten Green Hell dopad prostě dobře, vole. Že ty Brazilci, vole, který to všechno, vole, vymrdali s celou vesnicí Indiánů, vole, celým rodem Hejmů. Je jedinej, já souhlasím. To je plot twist toho Green Hellu. To je plot twist. Protože jeden malinkatej Indián se dostal do Evropy a z něho je teď Hejma, pánové. Udělal si pořad o vaření. S mistrem... Ibn iGamer, jak se jmenuje, kurva. Ty ses zamyslel, vy Honzíku. No. Tak tam vařil ten guláš, ne, vole? Peček. All clear. Move out. Udělal kapelu Žlutej pes, ty vole, a vede tady úplně skromný život. Malý Hejma Indián. All right. The map shows a collector entry point. Čuráci! Do prdele, to jsme krotelí! Move. I'm following. Aha, humor. Tak teď už se musím soustředit. I need the focus. Počkej, tady budou nějaký, vole, lutíčky určitě. Amen, zůstaň, babo. Oh shit, tak tady se stala nějaká pohroma. Oh shit, mohl bych něco, oh. Nějaký mrtvole. Vylutit. I need Ford Focus. A je zase looting. Harrison Ford Focus. Pičo, už to běhá. Looting. Musí být looting, musíš se přefarmit. Tak máme zde. Moment. Upálíme pár pavouků. Upálíme pár pavouků. Hele. Je to tady. Looting začal, započalo to. Jak se to zazdával? Věčkem. Ty vole, tady už není ten efekt té masky. Ty vole. Oh. Ale jo. I need your butthole. Nová maska, nový efekt. Give me a hand here. Pojďme na to, děvčino. To jsou panoramata. To jsou panoramata. Boj. I got your ass. Už to slyším. Ještě takhle mi tady něco brouká na zahradě, jo? There's a good shooting position there. I can cover a lot of territory. Jo, shiftem už sprintuji. Influence? Jsou to influenceři? Najdu zde influencery zmutovaný, kteří stále budou sedět u kompů, vole, a nadávat na to, že jim nejde interneti. Jo, jde to, dobře, to je ono, to je ono. We'll maintain radio contact. And if you have second thoughts, don't worry, I'll do it. Okay then, good luck. A taky elektřina. Ukaž. Ty pičo, tak to je jiný asasín.
Oh shit. What the fuck? Ty vole. To je jiný Altair. Requestant pače. Looting. Looting, dali mi volnou ruku. Nějaký náboničky. Looting započal. Čen do vystřelil bys už, prosím tě. Oh shit. Oh shit. Proč bych měl střílet furt? Měla ne. Líbí se mi to. Jo, to tady bylo jejich hnízdo, to jsme vybombardovali. Kde je Watchmen? Vle! Oh shit, je to tady. Jo, oh shit. Jo, takhle se ti to líbí. Takhle Mila ne. Už si ho držíš v dlaních. Pičo, tak ten šníper, ne? No ale padají teda líp než v jedničce, vole. Pořádku, jo. Já jsem úplně naprosto v pořádku. Dobijeme baterci. Malý, ale je to temný. Dnes, proč po něm střílíš, tak seš úplně blbá. Nízká obtížnost, je to jasný. Nestřílej po něm! Chudák! Ty pičo. Proč po něm střílíš? Dobrý ráno. Malej černoušek. Nazdar máslo. Nestřílej po něm! Nestřílej po něm! Proč po něm střílíš? Vždyť je to jen dítě! Ahoj Kubo. Ahoj Jakube. Dobré ráno Jakube. Napravo, vole. Je nade mnou. Ona ho dostala, tak je blbá. Chudák, podívej se, takový malý milánek tady, vole, no. Buď v klidu. Lehni. Lehni. Ty pičo, ho chytil. Bude ten sex? Oh shit. To jsem já z prvního dílu. Ano, já jsem ti zabil tátu a celou rodinu. Strejdu, tetu, sestřenku, ségru, bráchu, dědu, babičku, všechny. Komplet, celý strom jsem ti vyvraždil, kámo. A teď jsem jich v dlaních. On to chudák všechno viděl. No, takhle to bylo přesně, jak ty říkáš. Přesně tak to bylo, kamaráde. My jsme ho fakt chytili do plecí. Chudák, teď se na něm budou, vole, dělat pokusy, hokusy, pokusy. To jsou skurvený frickové! The creature I met in the burnt out remains of the gardens looks like a dark one. And it was able to enter my mind, dragging the innermost out of me. But it was also just a baby. And I am sure that it recognized me.
Pane bože, já se nechám opět chytit. Kubo kubíčku, hlaď Honzícha chviličku, pohlaď ho políčku a dej mu hubičku. Odvezli ho do Reichu. Pane bože. If your skull has the correct proportions, you are free to go. If not, you are an abomination. Science. Abomination. This is an outrage! I told you to stay still! Well, let's see. 318 millimeters by... Poškozené geny. 302. Let's look it up in the table. Ah, congratulations! Kdyby se nic takového stalo, tak přesně jsem v téhle pozici. Pryč s nimi. Konec. To the garbage chute. A simple question. What was your mission in the gardens? Go to hell yourself. Nazi. Ty zasranej nácku. Dobrý, bylo to ofous. One. Glory to the red line. Two. Long live comrade Muffin. Three. Please, I'll talk. But away from the other side. They'll kill me if they hear. Okay? Take this one to the second unit. Usually, Reich does not interfere with the Order's business. But here, we have you, the Reds, and the Freak, all caught in the same net. I do not like it. So talk, or take a bullet to the brain. Get the officer! You! Ty pičo! Dobře! Uškrtit! Uškrtit! Dobře! Skurvený nácku. Here. You keep the knife. Keep it. So, we are with the Spartan Order. I'm from the Red Line. Our superiors are not on the best of terms, huh? Přesně. Enemy of my enemy is my friend. Nebo jak to je? I see. Ух ты, ты смотри. Remotely controlled lock. One thing's for sure, our only chance of getting out of this alive, work together. Ano, souhlasím. Počkej, až budeš spát, kámo, tak bych jim byl za tvole. Now, what did they say about the garbage shoot? Kde je ta odpadová šachta? Bude plný mrtvol, že? To se úplně vysype, a úplně to čekám. Okay, let's get our asses out of this place. Then we'll go our separate ways. Huh? Já bych chtěl to AKčko. A přesně jsem věděl, že přijdu o ty věci, vole. Já se vybavím jak čůrák. Ty pičo, dobrý salto. Come. See the pipes? This is their contingency plan. There's a rioter, an escape that just opened the valve and turned the prison into one big gas chamber. Sucky. Sure learned from their predecessors. Shh. We'll go as soon as the elevator leaves. Let's move. Sweet mother of God, I heard rumors of a concentration camp here, but to see it with my own eyes. Oh shit. Бляха, there's a tunnel on the other side. Okay, I lead, you follow. Now keep it quiet, or they'll gas everyone. Pustí plyny. Let's move. Stay out of the light and stick to the shadows. They are your best friend. Stick to the shadow. Ty pičo. Honem. Okay, tak. Looks like we cleared it. Let's see. Great. Блин. Tough luck, didn't even budge, huh? Pitcher. Right, we can't go through here, that we know. Okay, where do we go now, huh? Kde půjdem? What if... Hey, give me a lift, will you? Aha.
Aha. Co já? A co já, bratře? Aha. Jo. Tak, tak. Now listen. Pretend you're a little fucking mouse. Get down. Don't make any sudden moves. Let's move. Carefully. A čo to začíná pěkně, no. Freeze! No, we're not going to shoot you. Thank you, officer. Thank you. Furiously shooting is good for you. They deserve nothing more than hanging. And it's a good show as well. Follow me. To je ten týpek, který ho vyslýchají? Ten se tam byl... Oh shit. Okay, you take the right one, I the left one. I will distract mine, then you take yours down. Verstehen? Get Verstehen? Don't start too soon, huh? Let's do it! How's this? Ty píčo. Zabít. Ty čas měl asi čekat, že? Útěk z Azkabanu. No to je... Píčo, tak tady jich je, kámo. Vypustíme všechny. Get as many of them as you can. We're done anyway. Já vás si vysvobodit, bratři. Jo, nahoře. Rozumím. Unscrew the light bulb. Hovno. Víš, kámo. Ej. You go to that side. Maybe there you will be able to climb up. Let's meet on the top. Some food. Bring it ahead. Hey. Hey, pičo. Počkej, já jsem ho chtěl zapíchnout, ale... Open the locks. There's a panel in the guard room. In the guard room. Guard room. Guard room. Aha. What do you mean you released it? Are you out of your mind? I don't know. Just... Ještě půl hodiny si budu užívat stream. Pak se jede na závodičky. Show me the bullets. Sure, look. I'm ready to share. It's too much for me alone. Bohužel. Don't tell the Oberschaft. I got 200 bullets out of it. I'll take half. Well, well. Why are you walking around here? It's just that our shift is in. Then you have no further business here. Off to the barracks with you. Yes, Herr Oberschaffer. Nožíky. Jdeme vrhat. Teď se těšte, frickové. Co rozmastím, vole, jak. Ten skurvý syn. Hey, was it... Tak, pěkně, tak. I thought we had it bad. Gazaba Astel Tazal. Štín je můj přítel. Hello, darkness, my old friend. Jo, on nezabil. Молодец, true hero. Now we need to get them to open the airlock from the other side. That button on the wall is the intercom. Push it. Kam se mám schovat, ty blázne? Sadím se, že hned v další misi to posere. Pičo. Jsem na světle, že? Who's the hell is so impatient? What's happening?
What kind of joke is this? Get an ergo! Now! Let us out! Let us out! There's a control panel up there. You can open all the cells. Tady toto. Počkej, já jsem je chtěl otevřít. Hovno. Teď jsem to říkal, že začnu zase jenom s revolverem. Kde vypustím ty vole vězně? Už jsem asi nevypustil, že? Nezačínal si s nožíkem. Zase to posral. Co když to tady zmáčknu? To zavře, že akorát. Pičo, tak... Nožík v píči. Hovno! Hovno! Conquer. Vámo. Pičo, slyším... Slyším proudy. Čen dopíchej ty nádle. Neboj. Já je opíchám, já je tak hrozně opíchám, že se z toho poseru. A počkej. Kurva, jsem měl jít s tím spotkem asi. Čo frickové, skurvený, já vám dám, vole. Z toho poserete, vole. Kam šel tamhle ten blbec? Počumíte co? Jste ještě neviděli. Pičo, vole! Zařezávač fricků. RPK. Hugo Stiglitz. No to totální Hugo Stiglitz. Počkej, teď bych potřeboval tady vypustit ty cely. Počkej, já chci pustit... Otvíračky. Bráškové, jste volný. Všichni jsou zmutovaní. Jsem je vypustil, no. Se mi líbí, jak dělá překvapenýho na všem a přitom přesně věděl, že ty cely se otevírají až tady. A já jsem to vole, jak mám vědět, vole? Ti říkám, já jsem tohle hrál, vole, kdysi dávno, vole, když ty si ještě plaval tátovi v kulích, ty. Smrade jeden, vole. My escape from the Nazi prison could be entitled The enemy of my enemy is my friend. Ne, asi. Never liked communists much. So, how are you, Chuva? All right? No, kde jsou mé věci? No wonder they made you a ranger. Ty pičo, tak ty tam jinak řvou, ty vole. Follow me, don't stop. Oh shit, já myslím, že vlečen... Security, make way! Right! Fortune has smiled upon us. Our scouts have located a real treasure trove. The legendary D6 bunker complex. Huge storage facilities filled with supplies. There is medicine and enough canned food to sustain the Reich for 100 years. And enough weapons for us to wipe the freaks and genetically impure from the face of the earth. Čen dopichej, že je. No já bych rád, ale... Ty pičo! To je debil! No tak to jsem neviděl.
Pičo, zdrhej! Počkej, to je voda, nebo co jim dělá, vole? Pičo, Indiana Jones? Ty pičo, to jsou jiní agenti. James Bond, pánové. Co se děje? Jsem jako hitnutej nebo co? Ty pičo. Prasni mu jí do hlavy. Prasni mu jí do hlavy. Tam jsou věci, tam jsou hluty. Jsi to nezvládneš. Pičo, co mi jebe? Bastards, blin, they're opening the gate. Jeď, ale. Na zlé. Máš červa, chlapče. Mám červa. Já mám červa. We pulled off the impossible. Now I have to inform the order that the Dark One is missing. Which means to acknowledge that I've failed my mission. But now, when he's down in the metro, I won't be able to find him alone. I have to get to the nearest neutral station. Rektální munka. To máš ty, vole. To by hodně vysvětlovalo. No tak to je debil, ne? No tak to je debil. End of the line, huh? Well, there's no help. Já nemám nábojničky. Поехали, we hoof it from here. Follow me. Tak a musíš pěšky. Don't remember seeing this tunnel on any map. We're still on right there, though. Be careful. A teď započne lutík. Opa, a pipe. Opačky. Počkej, kamaráde. Vole, aha, tak ne. Je něco, nebylo by? Nebylo by? Půj. Ne. A jít už jdu. Ty vole, ty jak ten Martin tady, ty vole, ten přesně kecá stejně. Dělej, pojď tam, honem, dělej. Vysor se na luty, dělej, pojď. Teď započne stealth a Gelzaba je v píči. Wait here while I look around. Do prdele. Tak ten skončil rychle. You fucking ninja. Let's take him to the guard post. And what if this fuck is not alone? Attention, second guard post. Check your sector of the tunnel. We caught a rat in the vents here. Stay sharp. There might be more. Roger, checking that. Over. No. A do prdele. A do prdele. A do prdele. Fucking ninja, kurva. A kurva. Fucking ninja a už o něm ví celá stanice. Co to je, vole, za kvér do prdele toho? To je brokovnice? Kde je ten čuráček poslední? Jaký alarm? Žádný alarm? Žádný alarmé? Všechno v pořádku, pánové. O to právě jde. No vidíš to, ale jak to... Ty pičo! Pičo. Počkej, ale to je...
Brokiáda nějaká. No tak to vyměníme. Ježiš, to je na jeden náboj. Někdo chodí, vole. Nade mnou, že? Je nade mnou. Co je tohle zase, ty vole, za kver? Nějaký nacistický. Kde je ten čůráček? Ty pičo! Nikdo se mnou vyjebávat nebude. Tak. My jsme clear. Na agenta normálně, na ninju. Tak, tady si to vyzobem. Kde chytli toho Pavla, vole? Co tohle za tlačítko? Čo, a dostanu se tam jak, vole? Ježišmarja, jinde je opět ztracen, ty vole, v prostoru a čase. Či já to musím tady nějak promyslet. Pavla Pavloviče. Jinde je opět píči, vole. Srný bludiště. Tadyhle jsou nějaký schody, tadyhle to musím nějak přelíst. Pane bože, se tady budou nějaký skurvený tunely, že? Kterých nevím, vole. Pane bože, jinde je ztracen. V první mapě, vole, jen ho pustěj. No to je debil, no tak to jsem neviděl. No to je dolů, vole, no to je debil, hoši, no tak to je debil. Já jsem opět ztracen, ty vole. Co kdy mám zmáčknout zas? Tady, vole, když to vidím, vole. Ježišmarja. Ty vole, je tam jediná cesta pryč a on je zase v píči, to je neskutečný. Lehni. Ale no tak. Ty vole. Kokutku. Všechno v pohodě, vole. Jsem zmatenej, vole, nemám rád tyhle uzavřený prostore. Z materiálu, že byste viděli, jak hraju Alien Isolation, píčo, jak byste tady, vole. Nic. No. Rovnou nasrat, vole. Jo, špatný konec, špatný rozhodování, já vím, vole, nasrat. To je debil. Ale píču debil, vole, tak je to skurvenej fricek, vole. Nemám rád fricky. Jen budu srát, ale vůbec. Co jsem slyšel, Aliky? Ne, nebudem hrát Aliky, vole, vůbec, neexistuje, v žádném případě. Na tomto streamu to proběhlo jednou a naposled. Na tomto kanela. Výborně, pavouci, zmutovaný pavouci, skvělý, ty vole. Horší jak v Austrálii, vole. Certainly going to hang. Who knows what would have happened to me had he not released me? Red, blue, yellow. What difference? Nemůžu ho v tom nechat. Jdeme pro páju. Jdeme pro páju. Jája a pája. Ale pája. Prdavej soudruh, tak to ani omylem, kámo, nebych ti vpadl do hlavy, taky.
Fuck, they're coming for me. Can I take me to the noose? Ty vole, tak mu dej zbraň. You're my only hope now. Tak mu dej zbraň. Get your ass out here, you fucking commie rat. Čo, proč mu nedá tu zbraň? Ježišmarja. Jdu pro tebe, pájo. Ať jsi komunista nebo ne, zachránil jsi mi prdel. A do prdele. A. Já. Do prdele. Počkej, tam jsou pojistky. Počkej, tak já musím jít tam. Jsou tu dva. Pícho, zmrde. Pichnu tě, ty zmrde. Ej, zmrdečku. Čili tady co uděláme? Tady nejde nic. OK. Budu muset proplížit nějak k ním, ne? Čili kam ho otáhli? Mám jenom projít? Oni ho táhli, že? Tady není. Takže to můžu obejít, že? Mně se strašně líbí, jak Gelzaba ztratí 10 minut pokusem o stealth a pak to stejně posere a kropí je místo, aby to radši prošel rovnou. Co to je? S čím to je? To je s tlumičem, ty vole. Tak já nevím, jestli si mám vzít. Zabij ho, ne. Nebudu zabíjet. To jest, nechci úplně, vole, nějaký temný konec, vole. Tak dobrý, zabil jsem jednoho, dělej, vole. Dělej, sračko. At the whorehouse. Yeah, that gun of yours is going to be so much fucking help when the Reds come for your ass. Oh, our guys are god knows where. Tomu, že říkáš Blitzkriege. Ticho, vole, chtěl jsem, abych to, vole, abych to procházel potichu. Čo, no tak to jsem. Vůbec by ho tam nevěděli, kámo. Já tam sám nic nevidím, ty vole, abych nikam, vole, se protáhnul. Temnota je tvůj přítel. Já vím. Ušolič Snake.
Agent WC-40. Uši. Nemám tam něco na stole, co by se dalo vzít? Vejdem ho zmrda. Do prdele. No ty píčo, hoši, vole, no tak tohle to je konec. Ježišmarja. No jasný, tak tohle neslyšeli, jo? Ty titulky hrozně blbnou, vole. What did they spare this red? Send him to dig tunnels. In your dreams, the noose is already waiting. What good is watching a guy hang anyway, huh? Jiggling with peace flowing down his legs. What happened to him? Shit, it's good for morale. And if I can help. Asrat. Není takový, vole. Vždycky, vole, vraždíme hned na potkání. Tady nebudu srát. A do prdele, slyším. Slyším kroky. Ty pičo. Slyším nebezpečné zvuky. Tady je světlo, píči. O, do prdele. To zasínáme. Počkáme. Do prdele. Kudy půjde? Oho. Ty vole. Ty vole, kudy kam? Aha. Musím tamhle do té strážní věže. Asi jo, že? Když se tam dostanu, tady do tudy má. Lutendo nebude. Pičo. Vole, pitomá. Jího. Boy. Co si jako myslíš, že dělá? Zdar. Hrát ve své přítomnosti, já slím tam do polštáře a ty mi nevzbudíš. Ne, proč ten čas tak rychle utíká? No. Co to? Ježišmarja. Já jsem to dával. Jak to otevřu? Tam je ten Pavel. A dávaj mu tam nakládačku. Píčo! Evi, ty už si tady měl být hodinu, ty magore. Ne asi. Taky tě zdravím. Pionáš?
Neboj, Pavlíku, už jsem tam. Jsem u tebe, neboj. Pavlíku, vydrž. Pavlíku, vydrž. Pičo, oběšením. Honem. Pavlík už visí na provázku. Ty pičo, hoši. Ale já tě nezdravím. Ty vole. Nevím, jak ti mám pomoct. Ale čau, korbice. Počkej, ještě Lutendo. Honem, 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 Pavlíku, pojď. Já vím, že jsi byl skoro oběšen. Je, yeah, a jsem v piči. No a je to v piči. Pojď. Ty pičo, jak Indiana Jones, hoši, jsem to dal. Vidíš to, jo? Martinku. Normálně na tajňáka. Moje skills se zlepšují. The path to the legendary theater lies through the catacombs. I've never been here before, and without my new friend, I'd probably be completely lost. Jenže si všechno obešel a nebyl Rorotek. That's the way to do it, dělat. Bro! Just like the three musketeers, I, if there were two of them. You ever read the book? Really confusing, but I fucking love it. Always wanted to be Athos. You can be D'Artagnan, huh? Ja sum D'Artagnan. We're short on time. We go to theater from here, then you off to police. I head back home to the red light, okay? I don't like. A mě něco říká to, že to nepřežiješ, ale kamaráde. That's a good sign. Shit. Kde je ten zabalo od goblin? Fifth, come in, Andrej. Fifth here. Jestli mě něco Dark and Darker naučil, tak je to zachránit kůži před lůdem. Ó, co je tohle? Co to je za zbraníčku? Nic, necháme broku. That's why the Nazis cut the lights. A do prdele. Ne. Okay, Spartan, a short lesson. Bullets won't cut it here. But since they are afraid of light, ne. Let's take the light to them. Ne. Okay? Now don't you turn that light off. Understand? We're in a world of hurt without it. Tak musím pořádně namačkat už. Ale no tak, jak si vezmu... Zapík, vole. Kurvenej. A cave-in? Ah, looks like they blew the tunnel up. Then maybe something on the other side they couldn't stop with bullets. Wait, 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 wait. I feel a draft. There's got to be a way through somewhere. Artyom, help me with this. Tak si měj, korbeš, ať jdou závody. Vyhraj to. Ať je to cokoliv. Tak na mačky E. You have no power here. Tak, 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 tak. These little ones couldn't make all of this. There must be bigger beasts around. Jak někde musí být něco většího? Já nechci nic většího. They're close. Wait, Artyom, don't rush. Careful here. Luťan, ty pičo. No tak to běž do prdele. Ty vole, no fuj, už to běží za náma. That's high. Definitely no climbing up this one. Okay. Let's hope the elevator works all right.
Ty mají taky štěstí, že vždycky kudy jde ten Artyom, tak všechno funguje. Monsignor. Shit, já mám taky podezření, že vypadne nějaký mega pavouk. Breakers out of what? Shit. Come on. Buď ze zhora nebo ze spoda nás něco drží, kámo. Oh shit. Už to leze. Do prdele. Uvuj. Co mám dělat? Běž pryč. A teď na ně svítím, kurva! Seeds belly, that's the only vulnerable spot. Their top armor's just too tough. Okay, Artyom, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand? The bastards hate the light more than anything. Come on, follow me. Picho! Artyom! Light! Right, blood! Picho, fuj. Chcípneš už ty svině. Thanks, čuvák. One for all, huh? Bedinky. Já chci bedinku. Aha, tak se nedá. Ne, já chci ty skurvený náboje. No, vidíš to, jak to jde. Kam jsi zmizel, chlapče? Pavlíku, všechno se tu hejbe. Fujky. That's high. It's all right, Artyom, jump! Jumpoval, jak svarta, neboj. Za náma to lupé, Pavlíku, honem. Ne. Hold them off, Artyom, I'll try to get us over. Great. Už to leze. A teď na tebe svítím, ty čupko. Svítím na tebe. Čupko jedna. Push it. Něco se děje. A co já? Honem, Pavlíku. Dobře. Oh shit. Jeď ty svině. Zajď do temnot. Už zase jdou další. Fuj. Jeď, zajdi do temnot. U ohně odů. O, do prděle. Pojď. Fujky. Faster. Honem. Fuj, ale na tebe svítím. Mrtko. Zhyň.
Tamhle je další, tamhle je další. Už zhyneš. No tak pojď. Let's go. Uuuuj. You're right? Ano, ano, ano. Let's go. Honem, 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 honem. Let's go. Oh shit. How do you like this, huh? How do you like this, bitches? What? Okay, we're safe here. A do prdele. Proč zas ten zapík, vole? Aha. Tamhle je další a tam ty tři fáborky vlající ve vzduchu. Ticho. Alright, let's go. Ty vole, co to je za tentákle? A do prdele. Artyom, keep close to me. Já se držím velice blízko u tebe. Proč tady nepodpálí třeba tyhle sračky, vole, by to taky hořelo. Měl by světýlko. Šák, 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 jedeš? Už, už. Oh, a do prdele, tak to bude past, že? To bude past, že? To bude past. To vidím, já to vidím. Běžej za mnou! Jeď ty svině, teď na tebe svítím! Nejlepší, jak si furt myslí, že mu ten zapalovač boostuje světlo, je tak... Mám bezpečnější, vole, pocit. Jeď, jeď ty svině. Co je tady? Co je třeba tady? Co je třeba tady? Hej! No já tam fakt musím. Čupíče. Už to leze! Jeď ode mě. Nejes masíčko. Nejes masíčko. Co to? Ty pičo. Nejes masíčko. Nejes masíčko. Nejes masíčko. Zlej. Zlej brou. Pičo, já vás slyším, svině. A do prdele. Nejes masíčko. Nejes masíčko. Ty vole. Já ti říkám nejes masíčko. Upal se ty děvko. A do prdele. A do prdele. To se bude vole. Tak, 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 honem, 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 honem. Tak, jsem tady. Fuj, fuj. On to tady zapálil, aha, šikovnej. Čekovnej Pavlík. Follow me. Uf. Za mnou září světlo na konci tunelu. Bych to měl asi zatáhnout. But however small the distance is, we'll have to cover it on the surface. And there, every step you take could well be your last.
Nejes masíčko. Nejes masíčko. Čuvak, you're here. Pull yourself together. We don't have long before. Hey, já musím to světlo za mnou trošku fakt jako utlumit. Moje kolena. Jo. Sezené nohy. Hej, ono se to dělá hezky, vyzvrdí. A já sedím u kompu jak největší čůrák. Ještě musím čůrat. Venku se dělá hezky, já tady sedím. Okay, with the tunnel collapse, the only way to reach the escalator down to the theater station is cross the surface. Tady by mohly být lůžičky. Fuj, pavouci. Opa, we're in luck, Artyomich. This place seems lived in. Rangers probably, I don't know. Opa. Shit. Pačky. A co bys dělal zrovna ty venku, prosím tě? Come on, take what you need. We're all brothers in the metro. Procházel se po venku, čichal k rozkvětlým květinám a nebo hladil. Hey, přijatel. I could use a good watch like to nebudu říkat, aby zněl hodně blbě. Takže bych asi jen chodil a čuchal ke květinám. Remember, if you want to live, don't drop your guard for an instant, okay? You want to leave. Come with me if you want to leave. Whoa, that's impressive. Oh no. I heard about this place. That plane was headed into Moscow when the whole city caught fire. The building where it crashed, that's the entrance to the theater. Ty pičo. The ice is thawing up here. Tak to je hodně velký posun, tyvo, od těch venkovních jako prostor. Wait. There's got to be an underground path somewhere around here. The Rangers would never cross the square out in the open. Okay. We could walk down the wing. Rangers neříkají stalkeři, okay, ale oni asi. Those clouds moved in fast. Ty pičo, honem. Jo, majo. Do prdele. Prdele, vole. Klasické, vole, vysočanské počasí. Čekaj, co v tom letadle, kámo? O, do prdele. Počkej, kamaráde. No počkej, kamaráde, já tu zde vidím lutíček. I záchody. Lutíček byl nalezen. Jdu. Check for filters, Artyom. You want to swap your mask? Do it fast. This poor bastard won't be needing his. Fui. Fui. Think I'm gonna be sick. Tread carefully. They say these tunnels shelter more than just mutants.
A good communist doesn't believe in cells, Artyom. But this fucking place of death makes me, wonder. Ale fuj. Let's go out to the light. To je humus, tohle, to, jak to leze přes ten ksicht. Check that service room. Proč zase já mám vždycky něco čekovat, ty vole? Proč? Vždycky někam pošle, vole, do nějaký prdele, vole. Aha. Se mě možná... Jo, to vezmu místo toho. Jedno. Píčo mrtka, já jsem to čekal, já jsem to přesně čekal. To je kretén, vole. Idioté. You okay, čuvak? You're all covered with blood. Found a shotgun? Nice. That will come in handy. Oop. Artyom, stop! Get down, now! Watchmen! Oh. You are a huge pack! The storm must be driving them. Stop! Oh. If they spot us, we'll be ripped to shreds. Ooh, I smell trouble. Oh! Shit! That was close. Okay, Artyom, no more tricks like that. Let's get to the plane before another pack comes through. Move it! Onem. Ni sebou. Onem. I've heard stories about this place. Weird shit happens here. Hey, try opening it. I'll give cover. Ačkej, určitě. Oč! Jumped! Bля, let's try together. Pojďme! Pojďme. Co to jede? Ty vole, to se hezky. Ty pičo, no to běž do prdele. Fuj. Wasn't meant to be. Čo, co řef, asi ne. I feel... I don't know, I feel... Nějak divně. A je. Čovak, are you seeing this shit too? No to jsem se chtěl zeptat já tebe, jestli to vidím jenom. Artyom, what is this? A nežijou, máme jenom v hlavě, vole, shity, vole, máme jenom haluze, v klidu buď. Oh shit. We're losing power. Don't get out of the tower. Flight 76715 here. Where is the plane? Shit. The tower's gone. Tola, we're going down. Speed. What's the matter, sir? I can't get a reading. Oh my god. Shit. What's going on here? Co se vlastně jakoby původem stalo, vole, že byla jako válka? Si pustil atomovky a... Ty pičo, Moskva je vole... Oh shit. Ty pičo. Nasaď si masku, vole. Nasaď si tu masku. Where?
pohodě. Artyom. V klidu. Willie, if you hadn't woke me, I'd probably have suffocated. Like the others did. Ooh, Okay, let's get out of this place now. Artyom, go right. I think we'll find the entrance behind the building. A do prdele. Shit, the demon! Take it down! Jak take him down? Jedeš. Tak střílej, brášku, no. Že já nebudu plejt o tom munici. Pičo! Skvělý. Čo hlavně, že ho dráždíš, debile? No, to jsem teda OK, ty vole. Tady vidím nějaký dveře, Luťando. Vůbec nezájem, jo? Počkej, já tam byl. Mě to nezajímá. No, vyhodíme masku. Dáme novou. Tak. Ty vole, jsi se setnil nějak brzo. A do prdele. No, zase ten můj aim nablízko. Pičo, vole, já se ani jednou netrefím. Ne, ani jednou. Lehni. Lehni. Píčo. Kde je ten Pavel? Lehni. Ty vole, to i já na gamepadu střílím ví. Tak jsem vole zmatený na blízko, no co mám dělat? Lehni. Ty píčo, tak těch je, ne? Faster. Do prděle. Co to je za zvuky? Co to kurva je za zvuky, vole? Follow me! Kam, follow me, teď jsem u tebe! Go! Pojď! Faster! More are coming! Bliad, you gotta find the entrance! Above you! Nasrát! Už jsem sám, Pavlíku! Pane, pojď! Shit, too many of them. We have to warn the station. Get to the escalator. Onem. Move down, they're still after us. Open up! Yo! Ty píčo! Já jsem měl asi skončit tak, že? Inside, move! Ty píčo! Like a stroll through the park, huh? Teď dostanu do držky, že? Tak GTAčku, Mission Past. Survive the wastelands any other way. But now ahead of us lies a populated station. The theater. Oh, mě nepustěj. Okay, come on in. Sorry about that. Dangerous times, right? We're going up soon. Are there many watchmen around? We were lucky to get here. Okay, there's a nest in the building by the wrecked plane. I wonder if such a bad dream today. Oh, you want a nightmare? Oh, it's waiting for you up there. No sense going with just three men. To clear a nest, we need a couple squads at least. So what now? Ne, já jsem se žímal na sezenu. We're waiting for the guys.
Artyomich, so, if it's culture you want, the Bolshoi is up there above us. All the actors who survived are here. Oh, people come from all over the metro to see the shows they put on. We've been in the Reich all our lives, and now we're freaks? This happens all the time. Balalaika! But why? Why to us? They keep raising the standards. Last time it was our neighbor. Balalaika, chalabaika. So, that's our plan. The station next to this one is Revolution Square. One of ours. Red. And Revolution is speaking distance to Polis. So, už právě odskriptovali tu masku ve dvojice vůči takovým mamlasům, co jí měli v jedničce furt jako ty. Are you the one they just told us about? Yes, we are. Great, come in then. So, my Spartan friend, have a look around. There's plenty to see here, huh? I'll talk to my people and find you. Welcome, and have a good rest. But you do understand that we can't wait here forever. Tak, co můžu kde okrást? Čuníci. No. Okay. To the last surviving theatrical critic. Bullets for mercy on your souls. Dám ti na. So, young man, I see you like my witty side. There's a place for everyone in this underground. Murderers, whores, tyrants, money changers, even peasants for Christ's sake. All are welcome here. Even lousy actors. I live in the theater while we breathe the miasma of the decaying culture. This station's overpopulated with the ghosts of the opera. But is there a place here for the best critic of our once great country? Počkej, lehké děvy. Tak ho můžu okrást. Co to má jiný tiky, ty vole? Is it something new? He told me all about their standards, about the racial standard, which is free from mutations. Why? What happened? Bet you didn't make it. Silhouette of a divadlo. That's a demon. So scary, just like the real thing. A demon. Look at the flapping wings. It's a demon. Neuvěřitelné. Čarodějnice, upálit! Tak máme tady knihy. Děkuji, nechci. Market, je to tady. Nakoupíme něco dobrého. Pak tu máme dobrého. Mladíku. Náboje. Jsi říkal, že nejsilnější zbraň v této videohře. Nějaké necháme. Tak, co máme zde? Nožíky. No, to kupovat nebudem. Máme zde. Masíčku. Chlebíčky. Prosečí nožky. Zbraníčky. Tak co pak tu máme? Ježišmarja. Ježišmarja. To je ta kuličkovka. Ale já si asi tento loadout nechám. Děkuji. Čarovné houby. Budeme mít žrát své houby magický. Jako vždycky prakticky. Show? Já chci vidět show. Prosím. Prosím. Pusťte mě tam, lehtivé ženy. Kotníčky odhalené. Prosím. VIP? VIP lože? Well, Stanislavski, you can watch the show if you like. I'll wait for you at the dressing room. No. Maestro, if you'd be so kind. Ano, prosím.
Ano, prosím. Pič, takový lože, ne, VIP. Oh. Oni mají boobs physics? Ne. Že ne. Ano. O bože. Bože. Jak jsou špinavý, roztrhaný. To se nemohli aspoň umejt, ty holky. Hovno, oni jsou potetovaný. Neuvěřitelné. Sen se stal skutečností. Já si chci sednout k tomu, já si chci s tomu sednout, prosím. The Bolshoi stage has never witnessed anything like this before. I feel sorry for the other performance now. Their attempts at impressing the audience might fall short after such a spectacle. But I trust they will handle the race far above our expectations. And thus, our incredible show continues. This man... Proč nemám ty titulci? Má? Proč? Challenges nature, defies the god of his new world, and prove once again that humanity is a master of all. Proč nehraj, preceptore? Hrajte! Trainer extraordinaire with his terror of our city. Oh shit. Neuvěřitelné. Ale! Opa, ale! Kdy ho napadne? Neuvěřitelné. Už se mu nechce, hele. Plesk. Hele. Oh shit. Ne, po mně ne. Prosím, ne. Kam utíká ti zvíře? Ne, nemají ho v kleci, že ne? The guys at exhibition had noticed they were brewing the wrong mushrooms. When they went back to the traditional recipe, the new mutants were gone like morning dew. Let us cheer for the heroes at exhibition! And tonight's show goes on! It is time to bring a lyrical mood to our show. We give you the genius of chamber music, the famous accordion player, Kolja. Co to chlastáš do píči? Vodu, ty vole. Musí se prolévat vodou. A round of applause, please. Kurva, záviš. Vodu LOL. No to je záviš. Boobs physics. All inclusives. Neuvěřitelné. Záviš i po 100 letech prostě přežil apokalypsu. Dostal se do Baltic Theater. A... Já na vojnu nepůjdu, já to mrdám. Chcánky, pichcané Hankou, škubánky sestrou Hankou. Incredible show continues. Today, I have the honor of presenting to you the hottest, the most explosive act this side of Atlantic Ocean.
the most scorching spectacle of today. Our fire show. A round of applause. Fire show. The performers. Please. Please. Performance. Artist. O, do prdele. O, do prdele. O, do prdele. Neuvěřitelné. Skupina Lunatic a jejich fire show. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Moskva hledá talent. Jaroslávik nesedí tady nikde vedle mě. Tebe furt nechce. Ne. Zatím mi ho nepápla ještě. Krása. Krása. Já jsem přišel na ty odhalené kotníky, ale... If a tiny bit too hot, just a couple of degrees higher, and I'd be shocked. Thank you, dear friends, thank you. But I must say that however hot that was, the girls were a bit hotter still. Je to tady. Dívky. You've got to answer the challenge. Try using a flamethrower, perhaps. And yet we have more, dear audience. Please welcome the arpeggio virtuoso, the god of legato, and demon of tremolo. Gato legato. The favorite student of Mel Bay and Vladimir Manilov, the premier guitarist of the new wave. Gitarista, je to tady, teď přijde ten záviš. With his fantasies. Please welcome our virtuoso. Je to tady. Záviš. Záviš. Klasika. Lízali se dvě panenky za vodou. Potkali se na procházce náhodou. Klasik. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Zpívali jim tomu dva kosy. Lízali se dvě panenky pod splavem. Až jim sadnice praskali čertěvem. Lízali se dvě panenky na hrázi. Libé orgazmy je provází. Neuvěřitelné. Zelená se borovička dlouhá. Neuvěřitelné. Aplaus, aplaus. Teď ty cecky! Anebože dej mi cecky! Už mi tam dej ty kotníky. Ne asi. Ladies and gentlemen, I must announce a change in today's program. To our sincere regret. Já chci ty kotníčky odhalené. But never fear. We have filled the gap with greatness. Your complete attention, please, as I present the birth of a legend. The Minchuk and Pazharny duet with their instrumental impromptu, the Song of Songs. A round of applause to cheer our great musicians on. Co to bude? Je tam znova. Zelená se borovička v háji. Dvě panenky mají piču v ráji. Neuvěřitelné. Lízali se dvě panenky veselé.
Hned tu samý prdele. Lízali se vedro jako na poušti. Do huby si šťávy vypouští. Banger. Lízali se mě panenky v hladině. Bůh ví, co to... To asi bylo za svině. Yes! That definitely was the musical innovation of the section. Incredible! Completely incredible! Incredible! My ear is still ringing. You've just heard the virtuosos of the Moscow Underground. The tune known as... Odhalené hnáty! Tanečnice se stehnama jako hroh! Pane Bože, prosím, já žadoním, na kolenou, prosím. No matter how often we wish you would not, but our show for today is over. I hope you've enjoyed it as much as we have enjoyed your company. Thank you, alert. And please come again. Maestro, give us something emotional. Goodbye. Pozor. Farewell. Je to tady. Is such sweet. Je to tady. Dostal jsem achievement. Hlednutí celého představení. A pojďme, cecky! Aha, nic, tak to je jenom finálovka. Nezlé! Díky moc, bylo to úžasné, skvělé, nepředstavitelné. No, enjoy the show? Sorry man, time to move on, you patron of the art. Díky, díky. Díky Pavlíku, díky za představeníčko. Oh. Cecíky, prdňuci, co je tu za plentou, co je tu za plentou, prosím. Žana, let me use your powder. In your dreams, you have your own, use that. Neuvěřitelné, It's no good. Huh? Why can't your boyfriend buy you something better? Her boyfriend is cheap, that's why. Artyom, Artyom, looks like you're a bit woman. Neměl. Kam? Pavlíku, kam jsi utek? Pavlíku? Ježíš, co to tady je? Anyways, I tell you we should be going, but let's drink to the fact we are still alive, huh? Tell me, okay? Hey, borci, dáme si za chvilku taky nějakou pauzu, asi půjdu udělat nějaký obídek. Here you are, Dover special. Když vidím tady to žrádlo, tak začneme mít hlad. Opa, that's opa, great. Dáme so, něco k pití. Opa, opa, opačky. Dáme, dáme. Nažereme se. Ježišmarja, ono se to motá. This is a good place, but home is the best, you know? You know, I've traveled all over the metro and people talk all kinds of shit about the red line. That it's awful there. Ježišmarja, on se ožere do němoty. To je špatně. To je špatně. Ne. On se opije. Wow. So yes, our life is a bit strict. One party, one leader, one ideology, but we have order. And everything is shared. Food, medicine, fuel, shelter. No rich men, true, but no beggars either. Another drink. Another drink. Ne, už ne. Come on, Artyom. No, tak to bude v píči. Ten bude ožralý na hovna. Tak a něco pojezd do toho, musíš to prokládat, rozumíš? Teď chlastá jak prvňáček, ty vole. Musíš to prokládat. Nějakým tlustým, aby ti nebylo hned blbě. Musíš promazat trubky. Is all that matters. That's our salvation. Ježišmarja. So you can believe whatever, but oni chlastají, ty vole, jak... I am red until the day I die. I drink to order. Ajajaj. Ten bude blinkat. Bude bolé hlav, jak svině. Bottoms up. Moje v piči. Oh shit. So, my friend. Ajajaj. That's how it goes. Don't be mad, Artyom. Just doing my job to protect the red line. And you? To je zmrt. I'm from the wrong side of the barricade. Private,
Take this comrade in. Yes, Major, sir. Yes, sir. Pavlíku, ne? Vždyť jsme byli kamarádi. To je zmrt! No to je takovej zmrt! No to je čůrák. To je takovej zmrt! Já to říkám furt! Frickové a Rudy jsou stejný svině. Artyom, look, I think of you as my friend, really. But as a soldier, you understand that I had to follow my orders. No, ty seš takový čurák, kámo, tak tebe přijdu a vykuchám tě jak rybu, to ti přísahám. No to je takový čurák. It is, товарищ. So, you're doing good here? Are you not? Yes, sir. Comrade Moskvin is here, inspecting the troops. The secretary general here? What about nevěř lidem, ani ve hrách. Ty vole, no to je zmrt. Things are moving faster than we anticipated. Look, Artyom, you're a smart guy, so we understand there is no such thing as coincidence. You are here because we need information. So, my advice to you, my friend, cooperate. Okay? But don't worry, I got your back. Because we are what? Musketeers. Ty seš takový čurák. No tak ty seš takový zmrt. War is coming, my friend. That bunker you guys found, whoever controls it survives and fuck the rest of us. But we have been prepared. No tak to ani náhodou. Ani náhodou. Ani náhodou. To ani náhodou. Kámo, tady jsem měl nechat zhnít v tom zasraným, vole, nacistickým vězení, ty. To je takový čurák. Jeden hezčí než druhej, ty vole. I was beginning to think you had not survived your mission. I was captured, Comrade Corbett. This stranger here, save me. What a coincidence. Iznitsky, you're one of the Spartan Rangers. Do you know this man? Yes, sir. His name is Artyom. Miller trusts him. They found D6 together. He's also earned several commendations since official enlisting with the Order. Well, I am overjoyed to meet you, Comrade Artyom. I think we both have something to offer. Take the comrade to the negotiation room. Bože! Young man, let's dispense with the introductory probing and cut to the chase. Hmm? No to je sladké probuzení. Mutant, the so-called Dark One, is of extreme scientific significance. Tell me all you know about it, and I will allow you to keep your life and your job with the Rangers. But as my spy, an operative, just like those musketeers. Ty zmrde, ani hovno ti neřeknu. Ani hovno. Corbett, I need a moment. And what do we have here? Another enemy of the revolution? Perfect. As you have always noted, Leonia must start learning how to improve his people skills. As a matter of fact, we were... Put away your truth serums. I'll show you a more traditional Red Army method. Řezání palce. Trhání nechtů. And more effective. You shit! Spill your guts now! Tell everything you know of D6! Oh shit. Je to tady. Ty vole, tě vyhlené jak... Z Reichu. Still nothing, huh? Take that, bitch! You talk, or I'll fry your balls in pig fat! Passwords, code names, operation protocols! What are you doing, Dad? This is called interrogation, Lonia. Interrogation. Business as usual. What? You never did that playing dolls? Leňo, tak ty chcípneš, kámo. You little shit! There's no power without blood! There is! Your brother ruled peacefully, and they still love him! Get back here! God damn it! LOL!
Lenga to je takovej ten zaba. Ty jsi čurá. No ty píčoši, tak vy budete ronit slzy a chcát krev. Brutality is a crooked path to information. I believe in science. One injection and you will tell us everything. Ani hovno. Ani hovno. Temný je zachránili. Mě jako Artyoma zachránili temný. Proto s nima můžu komunikovat? I need you to go to Venice and take care of the locals who made the delivery. This will not be a cash payment. Understand? Completely, sir. And what about the dark one? The creature has been located. The details are in this envelope. You will pick up the animal right after you go to Venice. Don't disappoint. Oni to mají. Oni ho mají. I won't. Go ho zachránit. I won't. Fuck Corbett. Fuck my father. And Morozov. And the revolution and my own future. I'd rather be shot and end up like father, killing his own brother. Listen. If you get out of here, just, well, just live! Here! Get in there! This is the way to freedom. Believe me, I know. I spent all my childhood hiding from my father in those vents. Hovno! Léňa mě zachránil. Kámo, čím tě budu moc jít, abych tě hned vzal lopatou, nebo nějakým, čo nevěřím žádným rudým komunistům. Co mám dělat? Well, good luck to you. To byla nějaká intrika. Pojďme ale, honem. Stará píše. So you already know. I am the head of intelligence, after all. Then why did you let the information leak? Damned refugees. Polis, Hansa, and even the fucking Nazis already know about... Takže my všichni, náckové i rudí, se budou snažit o tu D6. And war is inevitable anyway. Inevitable? I have my doubts. So does the Politburo. I have a way of doing it without spilling any blood. A frontal assault is hopeless. But if we go underground at the church, advance through the catacombs, then attack from the rear, we should encounter little or no resistance. Then we just have to do a sweep. Attention! Comrade General! Soldiers, you are trusted with an important mission. Each group has its task, and you have been told only what you need to know to succeed. But remember that this operation is top secret, and you must not be taken alive by the enemy. I hope that I am understood. Questions? Can we use radios after we capture the assigned ducts? Only in case of emergency, and on a scrambled frequency. If we're faced with strong enemy counterattacks, do we hold the positions or fall back? Hold them. Anyway, the enemy is unlikely to mount an effective counteroffensive. Comrade General, we have been issued a banner along with the other gear, but we were also made to remove all our markings. We will leave no trace of our operation. Only upon victory and receipt of the following signal will you raise your banner over the captured targets. Further questions? No, Comrade General. Good luck, Ben. Sir, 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 sir
To prdele. Now I am in a real spider-infested catacombs, where the General Secretary Moskvin does not look like the head spider. That title clearly belongs to General Corbett. I sure would like to know what's on his mind. What did Lesnitsky bring him from D6? What's going to destroy the enemies of the revolution? Only questions and no answers. Tak, jdeme za Pavlíkem, jdeme si to s ním vyřídit, ty vole. Oj. Hovno, mé vybavení. Tak, naber, co můžeš, Artiome. Přebujeme si. To se zbude, vole, na ticháčka, že? Všechno. I'll go stand there around the corner. Pissed your pants already? Then watch a real man. Well, if you're a real man, why are your hands shaking? Hands don't mean shit. The important thing is nothing else shakes. Okay. Composed. The red wire. The red wire. Huh? What was that? Nic to nebylo, kámo. Tady měl tady nějaký AKáčko, ale bez tlumiče, to je špatně, no, to nechci. Je ten zmrdeček. First you order a patrol, then you expect me to sit here. Second pole, come in, second pole. Second pole, Kolya, where the hell are you? Come in, second pole. Hey, druhý patron nemůže, vole. Slyším, vole, ty zmrdy. What the hell are you doing here? Who's gonna patrol the premises? Me alone? Come on, get to work. Nevidím nic. Uši, nevidím nic. Iron, stay. Did you take care of the rats? I want them all burned. Commander, we're not Nazis. Shooting is one thing, but we can't burn people alive. What do you mean? People? Shooting? Are you out of it? Kam ty, vole? What refugees? Let the special department handle them. I'm talking real rats, tails and all. Hey. They multiply. So you go and do it on the double. Yes, sir. Kudy kam? Vyvraždím vás do jednoho, pánové, ale. Protáhnu se tady, doufám, že jo, a... Hmm.
punch mode. They're short on hands, so they're putting us on this. Dobré. Dobré. Attention all personnel. What the hell do they want? Probably the usual shit about safety precautions. As if we didn't sign in the book. We did, so what good is that? One asshole got run over by a crane last week. No, he lost an eye when the cable broke. That was last month. A kačku s tlumičem? Oh, now I understand why they're going on about safety like that. That's my life. Ty vole, tak já nevím, jestli si mám nechat tady tu sračku. Má noční vidění. Zoomuje debilně. Pičo. Ty vole. But what the hell happened? Why? You don't know about the bridge? Sure, I know the place. I served there for. Ty vole, si děláš prdel. Ty jsi mám pro. The guy said that when they came to relieve the watch, all of the sentries on our side of the bridge were dead. So the lieutenant sent some scouts to the Nazi post on the other end. They were trying to. Do prdele. Whatever it wasn't human. Might have been a creature so called the dark rail twist. One of the guys supposedly made him mad by taking a nut off on. Popíchám taky, vole, zmrdá. What? Víš jo, parchantě, já vám dám, vole. No vyjebávat nebudete. Oh shit. Vůbec by si tohle nevšimli? Kam mám teď jít, ale? Ty vole! Ludisko, vole. To jsem posral. To jsem posral. Píče. To jsem posral. No to jsem posral. Píče! Já tady nejsem, chlapci. Já tady absolutně nejsem. Píče! Jdeš do prdele. No tak to jsem, vole, no to jsem dosral jak čůrák. Ježiši. Takovou dobu se mi to hezky vedlo, ty vole. To jsem čůrák, no to jsem čůrák. No dobré. To jsem fakt čůrák. Tam jsou pojistky. Ty vole, jsem čumí. Ti nevím kam. Vole, uši.
no tak tohle to je teda na mý nervy, vole. Ježišmarja. To je debil. No to je debil. No to ne, počkej. Proč se to tam zaslo, vole? Dobré. Ježišmarja. Nominal. Synthesis gas pressure. Co tam ne? Okay, lata. Methanol output at the separator? Normal. Great, got that. To the third. Grab. Or cook it too. One could stand around like this and not even notice his life. Týpek jde za ním nebo ne? Máme do toho, potřebuji se protáhnout. Yeah, I'm ready. Let's start. Synthesis gas pressure. Další prvec. Methanol output at the separator. Kurva. Normal. Heat exchange of temperature. A-OK. Compressor speed. Standard. Flow rate? All right. Catalyst stay. Okay, Lada. Great, got that. Only one left. Let's go to the fourth. One moment. What the shit? To nechápu, co jsem teď právě provedl. Není tady nikdo. Tady nikdo není. Tady nikdo není. Nikdo tady není. Nikdo tady není. Nikdo tady není. Nikdo tady není, pánové. Nikdo. Ty vole, nevím kam. Nevím kam. Not here. Čo se s tím to ty debile? All right, men, let's move out. Nice and slow. Ježiši. Tak jak jsem měl včera zlatý auto, už ho zase nemá. Jak to? Píče! Ty vole, to je na... Aha. Tak kam teď? Špatně ty vole. Kurva, takovou dobu se mi to... Jo, oni vypustil plyn, aha. Mechanik volal, jestli mu ho nepůjčím, že potřebuje do Prahy. Aha. Ty vole, tady se to otevřelo. Kam tudy jako? Čo? Tak jsem dement. Jsem neviděl. Aspoň na tanku je plnou a projede to. Tak, už je vole. Luťando. Počkej, hovno vole, plynová maska musí být furt nasazená, ty vole, to je v prdeli. A co teď tady mám udělat? Tady něco s tím větrákem? Píč, já jsem dement.
jsem fakt retardovaný, vole. Ty vole. Tak buď rád, vole, aspoň když to vezme, vole, kdyby se s tím něco stalo, tak to nechá ten mechanik u sebe, že jo. Ježišmarja, no tak ty co zas, ty vole, pane bože, já nevím. Did you accept the delivery and sign the manifest? I sure did. Where did you put the goods? Wherever I had space left, top shelves mostly. Can you be more specific? Specific? Jste, ale ten hned ti už jde. No, tak na půl. Nevím, jestli tohle uslyšej. Oči, tady jsou zase nějaký katakomby dolů. Ty vole! Ježišmarja, kam jde zas? No tak to... Na těch dveří, že já si myslím. Hledáš generátor ve většině případů nebo pojistky? No já vím. Ty píčo! A co ten tady dělá jako? Co tam dělá, co ten dement? Na mě uvidí. Zlé. Ty pojistky nejsou, jo? Duty there. That's all dead. Sure. Huh? Station standby. Like machine on the boat. Searchlight. We're comrades. Yeah. Something less usually called. What do you think? Why not burn those whips? A do prdele. Peníze. Schovat tam ne za ty pytle, co? Ty vole, to jsou totální obrněnci. Ještě do prdele. Já si jen protáhnu. Já se protáhnu jak neviditelný prd. Ale asijské ženy. Vypíchnu, kámo. Nic to nebylo. It must be a wind. Můžu do toho? Svině.
Co máme tady? Jaký mrtvole? Ježiš, co to je zase za zvuky? A do prdele. A do prdele. Kdyby cesta ven. Kdyby jsme se dostali z toho ruského gulagu. A do prdele. Stay down, or your brain goes splat. Wait a minute. Artyom, is it you? A to je, ty jsi kdo? I was able to send the report back to the order via my old acquaintance. Kovář Andrej. Smith. At least Miller will know that I am alive, that I haven't completed the mission, but haven't resigned from it. Jo, to je tenhle satán. Serious pickle you're in. But I can help. I have friends and they have friends who can relay everything you tell me to your guys from the order. So, now you must return home to Polis. Well, there's no direct route. Everything's cordoned off here. But I believe Kostel, to je ten kostel. Nearby, on the surface, the church in the marshes. Try that place. Oni tam jdou, ale. To your people. They might meet you there. Tam je ta pást na ně přichystaná. I started life anew. Left Kuznetsky Most. The Reds completely subverted the place, looking for traitors and spies, sending people to camps. Or just shooting them, all because of the coming war. People are fleeing from Kuznetsky Most and their whole red line. Did you see the armored train the Reds are building? Well, we built something too, with the stuff the refugees are bringing. Here, take a look. Oh! This baby. The boys even gave her a name. You can't help but fall in love with her. She did a swell job running refugees, but hell, you can't save everyone. So, take it. We have people in Venice too. Je tady predátor. Sexuální predátor. Sexuální predátor je tady. All right. Nastartuj motor. We're still tinkering with her. So the controls aren't perfect, but the lights are first class. No need to fear the spider bugs around her. And there's a lot of those in the far tunnels. Nezle. You should go. It's a long way. Guten Tag, meine Mutze. Nezdar. Jedeme. O, do prdele. Počkej, zastav. Vystoupit z drezíny. Už jsem dojel už do konce. A do prdele. Tak co nás tady čeká? Tady taky bude nějaký pojeb. Hraj. Jdeme dál. Tak na tohle bude potřeba asi AKčku. To mám zastavat. Co nás tady čeká? Mám zastavat všude, do prdele. Já tak zahraju a všem okolo řeknu, že je Jenda tady. Oh shit. Pavoučníci už jsou tu. Já nemám baterku. Doby to. Kurva. Jak to, že to N-ko teď nefunguje, vole? Já chci zapík do jedné ruky, abych to mohl opalovat, ty sračky. Ježišmarja. A chci tady být? Jako je to worthy? Je to něco, co by se mohlo hodit? Říká se, že člověk za život sežere minimálně 3 pavouky, hezké sny přeji. Ale je to vyvrácený. Sežere jich 5. Jeď ty svině.
Teď se nažerte vikundy. Ty pičo. Ha, jak se vám to líbí teď, vy svině. Jako to bylo celé? Tam našel pouze světlo. Jsem tam určitě něco vynechal, že? Nenajdu cestu ven, jsem zatracen. Ty vole, já jsem něco nikde myslím, že? Jinak by to tu světlo nebylo. Takže nic worthy, nic co by, ty vole, zasraný paučiny. Hele, důvěřuj kompasu. No já vím, ale tak já jsem tady mám jenom stavku vedle, vole. Zasraný paučiny, ty vole. Nic, jeden bez zastávek. Co to je za zvuky? Já si rozsvítil světla, aha. Tak to jo, vole. Tady nic asi. Holy shit, tak to je velká svině. Můžeme přijít shiftem. Ty píčo, jedeme. Ty vole. A do prdele. Ne, já musím vylézt z auta. No tak to se mi nelíbí. Jo, nemáme prout. Výborně. Takže jen jsem tady čeká. Oh shit. Sraný pavouci. Ještě do toho masku, vole. Víš, do prdele. Skvělý, ty vole, to je fakt skvělý, vole. Jedeš? Zhyň? Zhyň, ty čupko. Běž do prdele. Ty vole, je vás nějak moc, ale hoši. Kam jako utíkáš? Myslíš, že mi utečeš, nebo? Ty vole! Ty zasraný paučiny, ty vole, ale už chcípni! Pičovina skurvená, vole. Můžeš už lehnout, už lehni. Hej, kolik životů máš? Ne, prostě, vole. No, další, vole. Jeď, ty svině. Ty pičo. Jinej, vole, žaboku. Nechci tady trávit, vole, ani minutu navíc do prdele mezi váma, vy svině. Lehni na to bříško. Co čekáš? Šlapne si jim na packu, chapadlo, tak tě hit. Já nemám baterku, mě přestala fungovat baterka. Nemusíš s každým, koho potkáš, držet intimní kontakt v kloaku. Musím vypustit v kloaku. Musím dobít. Relace kloaka, vypuštěna tentákly, zahájeny.
Ty už běž do prdele. Jež, jeď. Jeď do hajzlu. Je to světlo. No, teď to nahodíme. Mělo by se rozsvítit. Tak. Můžu tady projít? Nemůžu. Nása. To čumíš, co? Teď je tady světlo. To se ti nelíbí, vej ty svině. Odcházím odsud, co nejrychleji to jde. Mě to tam nebaví, vole. Mrtky. Ještě do prdele. Tak. Jdeme dalej. Jdeme. Odjezd. Tenice láska. Ježišmarja. Stanice touha. Ouha. Ty pičo, co to je? Aha, to jsou tyhle svině. A do prdele. Ne, tak musíme mít plynovou masku. Co to je? Aha, to je tahle svině. Jo, tak já tady stejně budu muset. O, do prdele. Co s tím mám dělat tady s tímhle sráčem, vole? To musím obejít, že? Skvělý, vole. To ty máš nic. Tady běžela ta svině. Výborně. Výborně. Ty běž do prdele, vole, ksichte jeden. A kdy bude nějaká zabava? K zabava nebude. Ty pičo! O! Oh. O! Oh. To není příjemné. To není příjemné. Ty pičo! Ty pičo! Ty, děvko, jedna. Kolik vás tu je? Já tě slyším, ty zmrde! Já mám... z full broku, brokokota. Tak. Jo, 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 prosím. Děkuji, pane. O, velký vezíre. Tak ale... Serte mi. Dobijeme. Po všechny případy. Já se střídá nádru. Ne? OK. Ty vole! Tak mě tam pusté! OK. Zase čuráček prostě, tady vole. Teď mě to ukazuje, že tam mám jít! Ne. Takže zpátky. Tak co s tím mám dělat s tímhle, ale? Nejde ani z jedné strany, vole. Prdele, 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 vole. Co s tím mám jako dělat? Mám to šťouchnout? Aha. Plač, děvko. Ale vůbec to nebude slyšet asi. A ah, kurva.
prdele. Lehni. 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 Vyměníme si. Potlačíme to. Veče, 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 veče. Je něco. Vezmeme si tady. Pá do prdele. Co? Co tady bude za svině? Skvělý, vole. Duchovníče. Tak co místo čeho to vezmu, vole? Brokokot se hodí, vole. Nevím, jestli ten revolver mám dát do prdele. Do toho mám jenom 4 náboje, nasrat. Ušní pa dobrá, ale bez optiky k hovnu. Stejně to teď asi potřeba nebudu, vole. Ježišmarja, už zazou, vole. Dobrý den, jízdenku prosím, nemáte, na skle. Jízdenku prosím, nemáte, na skle. Další. Jízda na černo se neakceptuje. A do prdele. Pomrknem to, jo? Proč ty tady takhle naříkáš? O ne, mamka naříká. Mamka naříká. A kurva. Myslím, že jsem vybral nesprávný tunel. Hej, chlapci, kolik to ukazuje? Dobrý den. Ty si lehni. Já vás úplně zabíjet nechci, ale když si o to říkáte, co s tebou mám dělat asi, ty svině jedna? Zlé. Jdeme dál. Já se půjdu dělat taky ten obídek. Ježišmar, už jezdou. Dobrý den. Schlenou. Oh shit. Na schle. Na skle. Na skle. Co se to děje? Jsme na konečné. Vypadá to, že jo? Pobij všechny hlídače. Oh shit. Kudy kam? Mapa. Počkej, co? Aha. Moment. Ne. Jo, já to musím přehodit nějak, ne? Nebo se rozjet na to?
jasný. Jasný, jasný. S tím. Jasně. Počkej, já si musím změnit filtr, co? Už nějak zhluboka dýchá. Tak. Jedeme! Jedeme, Tome! Ty píčo, oh shit. To bude horská dráha tohle. A do prdele. Už to nedržím! Už to jede samo! Drž se, Artiome! To je vůl. On dostane auto hned do rozjebe. Můžete kokot. Also known as Venice. They have a few hours lead on me and are moving via frequently used tunnels. But I will catch up. Mají pár hodin náskok a je do ženu. Si byla asi těžko, ty vole. Odjíždí ti auto. Radiace. Ne. Něco někde mysnul. Tam mám jít. Jo, hovno. On opravdu rašnul takovým stylem, že... Jo, do toho musím znovu nalíst, do toho auta, aha. Já bych šel pěšky normálně, bych se na to vysral. Jo, tak to kára vydržela. Neuvěřitelné. Ač tam. Jdeme. Jdeme. Světla už taky moc nefungujou. Kola jsou volný, brzda taky, převodovka nefunguje. Ale jedeme. Bum pras bum. To je kdo? Kdo jde tam? Stáň stále, nebo jsme zbraněni. Jsme zbraněni. Jsme zbraněni. Svěř by Lenin's name. He doesn't look like a GB. I don't recognize the uniform. Could he be one of ours? Look at all his weapons. Don't shoot! We are civilians! There are women and children here! Leave and let leave, okay? We're refugees from the Red Line. I'm in charge here, basically. Now there's nobody under my command. All the battle-worthy men went with the other caravan. Half a click ahead. I thought they'd protect us. But they were attacked. We heard the shooting. It subsided. But it doesn't look like our people survived. So we can't go any further. And if we go back, it's the firing squad for us. You look like you've seen your share of fights. Can you help us? It's not for me, but I pity the children. No, tak se balte, jedeme. How do we live without them? They might still be alive. Don't bury them yet. But the shooting. Co tady prodejce? Jen tak to tady vole. Prodává. Není co. Není co, kámo. Co se to ještě? Ale. Tady máš k dispozici AKčko. To brkoce mám jasný. A moment, já bych si mohl upravit. AKčko. Jistě. Mně by stačilo... Jo, dáme, hodíme na to. Očko. Tady na to hodíme taky očko. Tady můžu... Tak, to.
You were an idiot to believe you're Andre the blacksmith. Oh, it's safe. You get there in no time. And you dragged me here. And now we're all gonna die because of your stupid blacksmith. Shut your mouth. Andre's a saint. He got us all out and lots of people before us. Yeah, he got us out just to be robbed by bandits. Tak co, jedeme? Mám jít jako? Jo, mám. OK. Pičo, vole, tady je Lutando, oni se sem nejdou ani podívat na Lutando. Počkej, co kdybych si vzal tu drezínu ještě a jel, jako, tady si to přehodil jenom. Ne? Nefungujeme? To by mělo fungovat, ne? Jedeme. No jasně, jedem. Nasrat. No jasný. Jedem. Jedeme rychleji. Ty vole! To někoho znasilňujou! No tak to moment, kamaráde. To jsem úplně nechtěl. Do píči! Do prdele, tak to jsem nečekal. Kde je ten blbeček, co se má jít? Čilhune? Čilhune, pojď! Pojď, Čilhune, pojď! Ty čahoune. Pojď, ty čahoune. Kde pak tě mám, kámo? Co to má za hračku? Jo, to nemá tlumič, ne. Tak to jsem posral. Pičo. Schle. Je ta karavana, vole, vymrdaná, vole, kterou pojebali. Sraní banditi. Dostali do té škeble? Jo. Kámo. Kde seš? Ježišmarja, to myslím. Granáty po mě budeš házet, jo? No to je slušný. Si mě podvedeš. Si mě podvedeš, tak si se jenom smrti, ty zmrde. Oh shit, no tak to narazím do ní úplně. Tak jo. Žena v nesnazích zachráněna. To tam furt číhá, nebo co tam dělá? Tak ať jde, ne? Hej ty, jsi volná, chápeš to? Můžeš jít do prdele. A jdi, co už jiní mrtví, pojď! Ježišmarja. Jdeme. Tak, pozor na banditi. El banditos! Díky, bráško.
El Bandito. Tak kde je ta pas teď, vole? Tam jsem nikoho viděl hejbat se. Moment, moment, kámo. Tady slyším hlasy. Kdo pak tady je? Some shit happened. Let me know. Okay. So. Toaletky. To má poznámka. Fuck. They are surely taking their time. Tak kde jsou ty šundy? Je tady láha? Oh shit. To nikdo není. A slyším prasátka. Tam budou mít nějaký kempík. To nikdo není, kámo. What the hell? Whose wheels are these? Fellas, we got company here. Nemáte. Typa, jsem ho měl zabít dřív, co? Pičo. A já slyším čochtat. Prdele. Těch tam je jak nasráno, ty vole. Píchy. Nikdo. Tady nikdo není. Jsem ve světle. Kde jsou ty šuldové? Já nevidím prostě v té tmě volání. A už tu blázně. Já vám dám, vy kurvy, vole. Není tady nikdo. Tady nikdo není, bráško. Nikdo. Absolutně nikdo. Jenom vládní agent. Já bych se tam k vám chtěl dostat na tu vaši stranu, ale... Ty vole, jakou pas tady udělali, ne, ty zmrdi. Ty vole, už jsem nakrmenej. Už jsem zase, vole, přefarmenej. No. Pěkný, šulině, pěkný. Co to píplo? Baterka, aha. Jsem na farmení. Já mi si všimnou normálně ty káry, ty vole, to je hustý, jako no. Ty jajíčka tady reagují jako docela na dost věcí.
Tak očumem. No počkej, tak já tady zase můžu sundat tu masku, ne? Tak jsem dement, vole. Proč jsem ji měl zase celou dobu na sobě, vole? Oh shit. Počkej, neměl bych se jako vrátit třeba k těm uprchlíkům. Že je to jako čistý? Asi ne. What the fuck is up with you? To guard Yuri. The boss said if we let just one snitch get by, he's gonna have our asses. No shit. Let's go then. Tady jsou nějaké schody. Oh shit. Tak, ty vole. Co to je, kurva? Asi nechci, ne, úplně. No, tam nechci, vole. Na to prcám. Uvidíme kolem, jebu na to. Žádnej tábor smrti, vole. Jestli bych tam třeba někoho vysvobodil nebo dák, ale seru na to, vole. Počkej! Já tam fakt musím. Já tam nechci asi, ne? Nebo tam... No tak tam fakt nechci. Do tábora smrti nechci. Není ta pas nikde. Já tam musím. Do prdele, já tam musím. No, no nic, pánové a dámy. Dáme si pauzičku. Já si půjdu udělat ten oběd nějaký. Kuřátko, udělám si bramburky, nebo ne kuřátko, mám tam krutičku. Oh shit. Shit, bro. Well, real shit goes on in that tunnel. There were five of us that died. All our lives. Soon as we made the turn, we spotted this fog ahead. But this was a black fog. Awesome. Even pretty soon. So we entered and blam! All the fucking lights go off. So I go, what the fuck was that? And the guy said, we're okay, but their voice... The beach might be gone. Šum mě vědě, vole. You're gonna pay, you pig! Take a grenade! I'm gonna get you for this! Catch this! Nevím, kde to boufne, vole. Jsou ty ženy a děti.
Ty zmrde. Člověk přijde a ten zabahne po Serestel. Ticho. Pičo, vole. Ti dám ty parchanty jeden, vole. Budeš vraždit děti a ženy a... muže a... tam utekli. Čekaj, tady jsem byl, tady jsem přišel. Doufám, že utekli, vole, správným směrem. Tam utekli? To mi řekni, kam utekli. Jsou pryč do píči, tak pokračuj. Ticho, vole, jim přijde, že hned držkuješ, vole. Ty píčo zvadla. Nezvykej, vole. Přijde a hned, vole, mele pantem, vole. Zase hru na hovno, vole. Ty píčo. Co to má, jo? To má tuhle... Flusbrok, vole. A co čekáš, jako že se stane, že ti vykouří lofase nebo co? Jo. Co to tady je, kurb? Oh shit. Tam mám jako pokračovat, jo. To je skvělý. Ty vole, přijde a hned držkuje, vole. Čuráček, vole. Oh, to bude bolet. A ty píčo. Konečník. Vystupovat. A káre v prdeli. Teď jako co? Teď tady mám jako nějak rozmordovat. Ne, OK. To jsem asi dělat neměl. Ajeje. Dobrou chuť, nezlé. Vemte si mrtvoli a mě nechte žít. Nezlé, ještě do prdele. Jsem hodný chlapec. A kurva. Vsadím bura, že tady chcípne. Ticho. Jsou tady nějaký trapky? Co mám kurva dělat? Ježišmarja. Aha. Tak to jsem asi neměl dělat. Tak ale honem. Ale honem. Ale honem! Hodor! Honem! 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 Tak já se nevěděl, jestli tady můžu mít masku nebo ne! Není! Tak ale seš čurák! Ne, vole. 140 rán, hoši. Pičo, vole, já to prcám, vole. Proč ty lehtějí 148 tisíc rán? Ne.
Jdu si dělat to v oběd, vole, na to seru, vole, ty jsi čura. A to ani nebyl v půlce. Dlužíte mi bůra. Aby nedluží nikdo nic, vole, jestli tady nikdo nikomu dluží, tak ty mě suba, vole. To je ten první díl. Jak jsem si, kdy jsem si měl dělat jídlo, ty čuráčku, když tady, vole, musím hrát hry? Jsi normální? Kurva. Jsou furt keci, vole, takovýhle keci jsem ještě dneska neviděl, takovýhle keci. Čo Jedek než dopluje, vole, tak mě rozcápou, vole, na sračku. No, tak honem. Pojďme na to, ať jsem mrtvej. Dej kuming, dej kuming! Chcípne zas, nasere se a půjde na jídlo, dívejte se. Ty jsi takový skurvený zemrt. Ty vole, teď jsem mu jídal do hlavy! Do hlavy jsem mu jídal! Do hlavy jsem mu jídal, do hlavy! Čum! Čum! Čum tě chrám! Ten skurvy syn! No, vole, šťany, nevidím, odkaď... Volej, prdele! Kurva, jo, prdele, kurva! Chrán, vole! Já to řeknu mámě, že vůbec nejíš. Dželejele! Kurva! Kolik tě chrán chceš? Píčovino zasraná! A ty dělej, vole, už mě neser, vole, debile. Píče, vole. No, šut, vole, počem? Hovna skurvený. Debilní mise, vole, takovýhle, retardovaný, vole. Je starý Milan, ty vole. Píčovina. Surface starts melting. The familiar rail cars are now joined with boats and fishermen. One of them appeared just in the nick of time. Soon will be done. Benátky, Venice. Opravdu. Opravdu jsou Benátky jako Benátky. No a co schytil, vole? Ty vole! Tak co děláš? Jseš ty normální? Jdeme. No co dělá? That was close. Look, you've got to be careful here. There's more than just fish in that water. See for yourself pretty soon. Grab the railing when I warn you. Cože mám vzít? Ja. You all right? Oh, sorry, I didn't warn you about the logs. Tak seš debil. Co to je zase za zvuky? Ty seš debil. Ty sám jsi debil. Co to zase je? See how they just rested? He's not here to harm you. Nobody knows what they mutated from. We call them shrimps. Granáti. Vystřel do ní. Je to fakt větší prdel. Sám seš prdel.
Prej garnáti. Garnáti. A do prdele. Co to kurva je? Mačkej rychle, eh? Dělej sračko, strilej. Co je, vole? Tak seš, vole, to seš rybář, hlavně, že sem pluješ, ty kreté nevyjebanej. No ale švihej, honem. Pluj. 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 Motocígo, no jak to na... Ty pičo! Au, kurva, ono to stříká kyselinu. Děláš si prdel. Ty vole, co to je za garnát, ty vole? No tak ale běž do... Ja. Pičo! Tak co to je, vole? Ty vole, tak těch je. Ježišmarja. Jedeš dolů. Ale běž do prdele. Ježiš, cože mám dělat? Podej krabici. Jsou nějaký hlubiný miny. Bomby, ty píčo. No. On to tam dá celý, ne? Do krabice. Tak to je satan. Tak to je satan. Lol. Wow. No tak to je debil. Tak to jsem neviděl. Ta voda musí být úplně zdravá. Normálně pramení voda. Voda z hor. Oh, wow. This doesn't happen often. Looks like we lucked out. Nic, panstvo Adamstvo. Končíme. Wow. Oh, seems like we made it. Hey, are you asleep there? What do you think of the local fish, huh? Aren't they charming? Žádnej konec. No já jdu papat. Like somebody went through there before us and angered them. Open up! The fishermen are back from the seas! Yeah, I see all right. And who might that be? I picked the guy up in the tunnel. You don't think I should have left him there, do you? What? And make my life easy? Of course not. Nejdřív rodítej tohle. No jasně, já jdu vole po stopách těch zmrdů. You can bring a girl for once. And what would you do with one if I brought her, Semenovic? Semenovici? On se opravdu jmenuje Semenovic? By the way, you better lower the gate, or else a woman might actually come. The one dressed in Semenovic. Black and bearing a scythe. Semenovic. Never fear, Semenovic. Senor Semenovic. Hey, Fedor, how's fishing? Ahoj Semenoviči, ať se daří Semenoviči. Nice to meet you, Artyom. Thanks for your help. So what exactly did happen? The shrimps were all over us as soon as we got to the fork. Almost took my raft apart. What the hell gives? Wonder. Oh, that's easy. The Reds passed through here, going to meet our esteemed neighbors. Didn't seem to care what they stirred up. Ah, so that's why. Look, Artyom, I suppose there is no hiding.
Spodina lidstva, já sem patřím. Semenovič, ty vole. Simon, hey, Simon, I want to talk to you. Look, do you know where might our red guests be? In the brothel, of course. Borrelu. Who's that? Do Borrelu. This is Artyom, the scourge of the shrimps. You should see him shoot. I never met anyone quite as good as him. No, to je ono. Gunslinger, eh? Pistolník úplnej. Help me take out a few bad guys. Simon, I freaking knew it. This is getting old. To je ono. But almost all of them are gathered at the storage facility. Look, if this isn't the right time, I don't know what is. Between the two of us, we might be able to take them out. I told you countless times already, and I'm going to tell you again. No, I don't need the shit around here. Do you get me? Ty pičo, tady už je kuchaj garnáta. Tak co máš v tom skladu? Čo jako tady kuchaj, ty pičo. You could at least move to the wall, not stand in the middle. I'm just black from a diabolus. Co se hraje? Pojď mi do toho skurvenýho bordelu. Počkej, tady bydlíš ty. Bych chtěl vidět ten bordílek. Oh, oh. Něco k pitíčku? Já tenhle shooting challenge v tyhle lokaci dal na gamepadu, jsem zvědavej na tebe. Shooting to bude challenge? Ostuda. Moment. Hala, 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 co tam máš? Nic, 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 jo, jen koukám. Co máte k dispozici, pane? Já mám všechno, dobré, dobré. Nepotřebuji nic, nepotřebuji nic, nepotřebuji nic. Tak co pak máš? Co pak tady máte? I jo, mají to tady, hochu, puštička. AKčko, RPKčko, brokovnička a revolver, aha, aha, aha. Aha, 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 aha. Nechci nic, kámo. Jsou rudý. Rudý ne. Jak máme zavříno, ty vole? Tak počkej, tak já musím do toho bordelu, že? Hala, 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 hala! Cecek z boku, cecek z boku. Hala, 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 hala. Je tam. Cecina. Tak si šo. To jsou zmrdi. To jsou ty zmrdi. Are you crazy? They're friends with Kiesley. Are you sure? Great. I have to serve all his friends for free and still pay him his. Moment, moment, holky, kam jdete? Kam jdete? Moment, puste mě tam. I'm sick and tired of this life. All right, we had some fun. Now it's time for work. So, ty zmrde. First thing, we pay Kiesley and you hurry to Comrade Corbett. Tell him the virus container's been successfully delivered to Oktyabrskaya, okay? Hey, pretty boy. Why let's are you go. Just standing here? Business to attend. Hey, why's my nephew? You just don't feel it. He basically signed her death warrant. Can't wait to touch me, can you, Dragoy? Well, if you want it that bad... What kind of dance would you like, sweetie? Tell me, don't be shy. Já nemůžu, já mám misi. Nemůžu! Nemůžu! Vole bože, nemůžu! A shame, really. If you decide to come back, I'm always around.
najednou nemůže. Tam nemusím za nima. Já chci jít na to jídlo, já už mám hladík, kurva, chápeš? A kde jsou ty zmrdi? Kde jsou ty zmrdi? Jako tady mám dělat, ty vole? Ale když jeho kolega krvácí oblkopenej 50 demonama, tak říká, ať počkají, že jde lůti. Toto se musí. Čoho? VT2TV, posral si challenge. Jaký challenge? Jaký challenge? Ty zmrde. Já ti dám, ty čuráčku. Kluk ztratil medvídka. Aha. Bohužel, vole, nejsem tady od toho. A mohl si mu ho vyhrát na střelnici. To je takhle. No, no. Batending incoming. Není. Není hovno. Nevidí o mě, ne? Pičo. Není tady. Není. Ty vole, jak... Jo. To se asi posrali, ne? Tak si děláš prdel. Tak si děláš prdel. Ti říkám, děláš si prdel. Nejvyšší čas jít dělat jídlo. Krmení. Kde je ta shooting range? Real guns for real men. Get your gun here. Hey, the rules are simple. You take position and kill all the critters. If you make it before the signal, you can... Kde je to dítě? Tady je, vole. It's okay, alright. Hush, baby, hush. What happened? I lost my teddy bear. Hush, baby, it's all right. We'll find your teddy bear. Don't cry. Where did you walk today? I wanted to show him the shooting range, and then I got yelled at and ran. Best shooting range in the metro. Live target. You're the one who came. Live target. Nah. Take position, please. Fresh meat. What's running about? Well, it's your choice. Come get your nuggets. Počkej, tak kde to mám? Tady? Počkej, já jsem tam měl ještě, no jo. Že rychlejc, jako že to mám udělat? No tak to vole, jak rychlejc, pičo? Anyone can get lucky. Only one left. Jak only one left? Nechápu. Great. Here's your winning. How about the race?
some really kick-ass guns. Come on in! Fresh inventory. And here are the sticky grenades. Come on, get yourself some. Supplies are limited. Huge discount. Precious meat. See that? He hit again! Hey you! Why are you spoiling my bet? Looks like you might be in for free bottles. Here. No way. You wouldn't even He's hit missing the next of a bot with a stick. Looks like you never even held a gun. Hey, what the hell? How's he hit shot? Hit again? Come get your nuggets. Fresh meat. Was you sure? Just minutes ago. That was something. Here's a special prize for you. The targets usually last till the evening. Well, our barbecue is going to be busy for a while now. What the hell? Tar, tady máš medvěda. My teddy bear! Mom, the teddy bear is back! Where have you been? Were the buns good? Don't leave me again! Oh, thank you so much! Další challenge! At a loss. What should you say? This person helped your teddy bear come home, so what should you say? Thank you. Thank you, you're a godsend. Teď by mi ho mohla čvábnout. That teddy bear from the surface. Toys are scarce here, as you know. So he grew really fond of it. How about we go home now? Can I play here some more? All right, but not for long. Crooks, killers, bandits. Does anyone need a gun? I have all kinds of guns for sale. Nic, hele. Já jdu dělat to žrádlo. Mrknu na dveře, OK. Ještě kudy, kurva? Was it? Tak. Nevidím ani hovno. Hele. Jak se to ukládá? Up for these drafts. However I stand, it's still freezing. What? Dobrou týpečku. Dobrou týpečku. Prdele. A fakt vidím hovno. Jej. Strong, yeah. When are we going to start tasting it? I can't wait no more. You'll have to. It's just started condensing. You mean? Have a look. It won't bite. I'm attaching the filter now.
Hell with that! I need a drink! Wait a minute, Spiria. What's that shit about the filter? Just a regular gas mask filter. The mask they have here, it fucking stinks. Prdele. Nejdu ven, že ne? Píčo? Tam chcel nebo sral nebo co? Kdy byl zakempenej zmrdeček? Kde ten Pavel? Well, what an unexpected encounter. Looking for the dark one, huh? Well, maybe there is a hope for you and Polis. But then, you're too late. Yeah. Those dark ones of yours are the real deal, yeah? Comrade Korbut had an eye on them for a long time. Just imagine them domesticated, then unleashed on the enemy. To the below. Hey, steady now. All right, you're on top, D'Artagnan, you're on top. What now? You were looking for the dark one, right? Well, he is nearby. No jasně, ani hovno. Normálně pleskni. Pleskni ho. No tricks this time, you have my word. Everyone on the ground, now! Artyom? To je zmrt. No! No. Shit, he got away. Why did you attack the storage alone? You could have tried to call me. Well, things worked out. But you'll have to get out of here on the double. I know an exit to the surface here. There's a swamp, but it's traversable. Let's go. Hele, uloží se toho, fakt to vypínám, no. Budu si fakt dělat ten oběd. Tak nějaký vybaveníčko. Jeď si nahoru. Hovno. Ty vole, co to je za kiris, ty vole. Jdeme na to. Tak, hele, vypínačky, ukládačky. Vařejíčko. Vylezem nahoru a vypínáme, jo? Bude muset být prostě pauzička teď. Mám už hladík. Masíčko je naložený, oškrábu brambory, povařím brambor, smáhnu maso. A pak uvidím, pak mám nějaký ještě lítačky. Možná večer se tady sejdem třeba. Dokud tam svítí světlo, tak já potřebuji dělat ven taky něco. You should be able to get some in the plane or in the cache at the gas station. Stay out of the way. Zahrady. Well, that's all. Good luck, Artyom. Tak jo. Tady to vypínáme a budeme pokračovat následně, jo? Takže díky všem, co jste se tady stavili, přátelé. A vidíme se v pokračováníčku. Takže zatím.